přestala to přeručkovat. Hej, já mám nápad. No tak to je hustý. Kluci, do toho přelezeš, jo? Co? Kdo bude první na druhé straně? Obloj! Obloj! Ale právě tady jako moc neliší. Jo no, to nejde. A tady se nedá udělat výmyk. Ale dá. Jo, dá. Já ti to ukážu. Jo, že ne, uhně. Takhle. Se skočí. Jak to nemůžeš dělat? Já to nemůžu. Ale ten, když je zlobivý, tak je po něm jít potom. Hezký, kluci. A Tondo, řekni nám vtip nahoře, když seš. Ne. Aneška, a nohy až nahoru. To je hrozný styl, jako v Liberci se sárou, jo. Cože? Jak se dostaneš dolů? Jo, to by mě taky zajímalo. Ne, to bylo lehký. Co nám předvedeš? Si skoč.